Dneska si zodpovíme vaše otázky, které jste mi položili na Instagramu. Rozhodl jsem se, že tuhle tu akci jednou za čas udělám, dám do storíčka na Instagram takovou tu tabulku, kde se mě můžeš zeptat na co chceš. A já jednou za čas vyberu nějaký zajímavý komentáře nebo otázky a odpovím na to ve videu tady na YouTube. Takže mě nezapomeň sledovat a pokud něco opravdu zajímá a chceš, abych se k tomu dostal, tak mi to napiš do toho storíčka. Tak a teď se jdem vrhnout na otázky, které jste mi napsali. Tahle otázka mě docela pobavila. Máš nějaký kamarády, který nepocházejí z Čech? Samozřejmě, že mám spoustu příběhů s nima, ale jsou to takový ty kamarádi, který potkáš vlastně na cestách a je dost možný, že už se s nima v životě nepotkáš. Dva lidi, co bych vypích, tak vlastně jsou Švýcaři, jsou to lidi, kteří jsme potkali na paraglidové přistávačce v Itálii, v basánu, zrovna ten den nevládlo nějaký moc hezký počasí, takže tam nebylo moc pilotů, jeli jsme se podívat na paraglidovou přistávačku a zrovna tam byly tyhle ty dva Švýcaři. No a my jsme se s nima dali do řeči, já teda takovou lámanou angličtinou, ale aspoň jsem si natrénoval něco a poradili jsme jim nějaký tipy, triky, kde by se dalo přespat, kde budeme spát my, jak to funguje a podobné věci, protože oni na tom místě byli poprví a my už jsme tam byli po několikátý. Nakonec to dopadlo tak, že my jsme se večer utábořili vedle kempu na paraglidové přistávačce, na jiný než na tý, na který jsme se teda potkali. Je to fakt pěkný místo se skvělou restaurací, kde dělají výbornou pizzu a mají tam skvělý víno. No a my jsme na té paraglidové přistávačce, kde vlastně chceme přespávat a najednou se tam objeví ty Švýcaři a říkali, že nahoře to moc nikde nešlo a že nakonec se rozhodli, že pojedou za náma. Abych to zkrátil a zase se nerozkecával, jako je mým zvykem klasicky, tak prostě nakonec jsme tam s nima strávili 2-3 dny, skvěle jsme si sedli, skvěle jsme pokecali, dokonce jsme spolu i zalítali vlastně, letěli jsme spolu takový menší přelet a já jsem z nich dolít nejdál, takže jsem z toho měl takový dobrý pocit a přítelkyně nás potom vlastně pozbírala po cestě, kde jsme přistáli. Takže absolutně skvělý zážitky a vlastně na kámoše jakoby z ciziny nebo prostě ze zahraničí vždycky mám ty nejlepší vzpomínky, protože většinou je člověk nadovolený, je prostě plnej nadšení a všeho možného, takže je to vlastně s těma kámošema i spojený. Teď se jdem vrhnout na další otázku. Na tuhle otázku nevím, jak odpovědět jednoduše, jako už jsem nakonec zvolil značku retro vypínačů, protože jste mohli si všimnout, že chcem nějakým způsobem retro vypínače a udělat to do takového prostě zajímavého stylu, ale to vidíte, až to bude hotový. A prostě já jsem tak dlouho vybíral, dostal jsem nějaký nabídky na porcelánový vypínače takhle a prostě měl jsem z toho už takovouhle hlavu. A já mám ten problém v tom, že já se za prvý v elektrice moc nevyznám, takže jsem si něco musel naštudovat, co vlastně schánět a podobné věci. A já jsem zjistil, že vlastně ty, co jsem původně chtěl, tak tam nejdou a jdou tam jakoby jiný, jenže to zase nemůžou být vyvrtané ty krabičky nebo ty díry na ty krabičky, na které pak následně přijdou zásuvky, jak nemůžou být vyvrtané vedle sebe a musí mít odstup. Takže já jsem furt řešil, jako jestli to všechno převrtávat, jo, a podobné věci. A nakonec jsem z toho byl už tak unavený, že jsem se rozhodl, že prostě půjdu úplně tou původní variantou, kterou jsme chtěli, a to jsou klasický prostě retro vypínače, plastový, jsou docela i levný, takže na tom ani nenecháme zase takový bakšiš a prostě nemusím převrtávat díry a mám to takhle vedle sebe. A je to právě v dvojrámečku, což dělají i retro vypínače, ale tam to má trošku jiný rozměry. Neříkám, že by to nešlo udělat, ale prostě nechci se s tím za stolik mazat a mně se ty sdílený rámečky v těch retro vypínačích porcelánovej, který jsou vlastně takhle oválný, tak ty se mi nelíbí. Nakonec jsme vybrali takovýhle plastový vypínače s takovýmhle cvočkem. Jo, já jsem původně tohleto nechtěl, chtěl jsem klasickou kolíbku, ale vůbec jsem si nevšiml, že oni v této plastové variantě vlastně tu kolíbku ani nedělají, takže nakonec to bude mít takhle cvakací, je to asi nejlevnější varianta, co jde. A říkám, prostě jsme vybrali tohle, uvidíme, jak to bude fungovat a kdyby nějakým způsobem náhodou byl problém, tak ty krabičky, jak jsou vyvrtené, tak na to jdou dát klasické zásuvky. Takže uvidíme, jak tohle bude fungovat. Jdem na další otázku. Jak dlouho už opravuju tenhle ten barák, který vidíte, tu rekonstrukci nemovitosti a za druhý, kdy máme v plánu se nastěhovat. Takže rekonstruuju to koncem roku 2022, jsem vlastně začal s vyklízením, jo, bylo tady prostě spousta nepořádku, takže prostě začátkem zimy jsem začal a teď už to koncem roku budou vlastně 2 roky, kdy to představuju a mám v plánu to dodělat a nastěhovat se koncem tohoto roku, což může vypadat absolutně šíleně, protože tady je hodně ještě rozbitých věcí a nevím úplně, jestli to stihnem, ale pokusíme se fakt máknout a nastěhovat se. Samozřejmě kuchyň tady třeba ještě nebude, nebudou takový ty detaily, které zabírají taky hodně času, ale to už nám nebrání v tom, aby jsme se sem nastěhovali a dodělávali to takzvaně za pochodu.
Tak jdem k další otázce. Jak to vypadá s kabelem, který vede do neznáma? To je tady ten kabel, který vede nejspíš nahoru k sousedům. Mrkni na poslední video, který jsem dával, protože tady byl elektrikář a už o tomhle chlapíkovi máme podrobnější informace. Tak tam mrkni. Co zrovna dělám, nebo čím se živím, když zrovna nejsem na rekonstrukci nebo nenahrávám věci na Instagram? Musím říct, že tyhle dvě věci mi opravdu sežrou hodně času, takže podnikání, který mám, tak jsem trošičku musel upozadit, abych stihl nějaký věci, které chci. Ale jinak podnikám v oboru kamenictví, máme rodinnou firmu, kterou vlastně rozjel táta v 92. Původně to nebylo kamenictví, ale to už zase zabrušu do detailu. Prostě soustředujeme se v kamenictví na pomníkařinu, to znamená, že stavíme hroby a myslím si, že to je docela fajn práce. Akorát jednou, já to prostě takhle mám jednou za 5-10 let, mám pocit, že už jsem tu věc jako nějakým způsobem naplnil. V tuhle chvíli je to skoro 10 let, co podnikám v oboru kamenictví. Trošičku mě to už přestává bavit. Kamen jako takovej mě baví neuvěřitelně, hrozně pěkný a baví mě na tom to, že to je vlastně, když něco z toho vyrobíte, tak je to vlastně na dosmrti tady. Jo. Není to věc, která schnije nebo se rozpadne. A to mě na tom asi baví nejvíc. Ale k dnešnímu dni můžu říct, že pomaličku svoje podnikání předělávám. Snažím se to nějakým způsobem přesunout trošičku do onlineu, aby jsme mohli prostě s rodinkou cestovat a nějakým způsobem si trošku víc užívat života. Takže teďka momentálně sedím na, já tomu říkám, že sedím na třech židlích najednou a dělám prostě rekonstrukci, dělám kameníka a do toho prostě se snažím dělat věci na sociální sítě. A ještě k tomu kámošovi spravu e-shop, což jsem si teďka přibral a mám pocit, že mi z toho bouchne hlava. Nakolik mě zhruba vyjde rekonstrukce? Hele, to jsem nikdy ani nepočítal, ani se to neměl spočítaný, protože vím, že prostě když se předělává barák nebo dělá nějaká rekonstrukce, tak to samozřejmě nějaký ten rok trvá a ty ceny mezi tím, jak jsme to viděli v koroně, můžou dělat razantní poklesy anebo vzrůsty. To znamená, že prostě jsem to ani nějakým způsobem nepočítal, možná i z toho důvodu, že jsem neměl našetřeno nějak mega moc peněz a akorát by mě ta finální částka stresovala. Takže do toho postupně teďka jako investuju, mám v tom nějakých 80 tisíc plus minus. Samozřejmě ty věci, které si udělám sám, tak na tom dost ušetřím, protože si myslím, že kdybych si najmul nějakou stavební firmu, už jenom za tu práci, kterou jsem tady udělal, tak prostě by to byla fakt raketa a nechci to ani počítat. Každopádně jsem zase rozkecávám, prostě celkově to nemáme jako spočítaný. Myslím si, že se vejdem do nějakého 750 000 bychom se mohli vejít, ale to fakt jako plácám od boku. No. Vůbec nemám představu, nakolik vyjde kuchyň a když jsem spočítal vlastně jenom podlahu, tak si myslím, že budem rádi, když se do toho vůbec vejdem. Ale to je furt pohodně částka. Původně samozřejmě, kdo mě sleduje díl, tak ví, že jsem takovouhle rekonstrukci obrovskou dělat nechtěl. Jak říkám, chtěl jsem zbourat tady dvě příčky, vyluxovat a nastěhovat se, ale dopadlo to tak, jak to dopadlo a člověk postupem času vlastně získává zkušenosti a zjistí, že je lepší nějaké věci udělat rovnou a pustit do toho i víc peněz, aby neměl člověk problémy v budoucnu. Asi nejvíc sraní jsem měl tady s těma podělanýma krabičkama, protože jsem si to samozřejmě chtěl dát do roviny takhle, rozměřit to, aby prostě potom ty retro krabičky, aby na sebe seděly, prostě sádrování zásuvek, vzhledem k tomu, jak rychle schne sádra, tak prostě bylo neskutečný sraní a vždycky jsem tam nějak dal, už to bylo stvrdlý, jak jsem to musel vyškubnout, vyškrábat. Hele, nikdy jsem to v životě nedělal a s tímhle jsem se asi patlal fakt nejvíc, někomu to může přijít vtipný. Teď samozřejmě, jak dosádrovávám ještě zásuvky, které někde přidělávám, tak už mi to jde samozřejmě líp, ale ty první zásuvky, to jsem myslel, že si urazím ruce, to bylo fakt šílený. Potom mě ještě nebavila instalatéřina, to bylo taky prostě takový, je to prostě práce, která je schovaná, a člověk na tom stráví celý den a není to pořádně nikde vidět. Prostě jenom spláchnete nebo pustíte vodu a teče voda nebo splachuje záchod. To je pro mě takový nezajímavý. A tuhle práci, i když ji obdivuju, tak bych ji fakt dělat nechtěl. Baví mě zedničina, to už jste asi viděli, zedničina, to je prostě rychle vidět pod rukama, člověk se tak nějak patlá prostě v maltičce a je mi to příjemný. Už od malička jsem tuhle věc zbožňoval. A jinak mě nenapadá žádná jiná věc. Jediný, co se vlastně nepodařilo, tak je, když jsme vezli paletu Heblu, tak nám spadla v autě a část cihel se rozlámala, ale to je jako jediný, co mě napadá, co bylo. No a potom ještě takový ty věci, které člověk dělá zbytečně, ty mě taky docela štvou. Je to takový, že třeba jsem tady oškrabal strop, teď nějaký čas na tom strávíte a nakonec zjistím, že vlastně tady v kuchyni možná budu dělat nějakým způsobem sádrokartonový podhled, jo. A takových věcí bylo víc. Chtěl jsem v pokojích nechat vlastně dřevěný podlahy, takže jsem ji vyškubal jenom tady v té hlavní místnosti. Pak jsem samozřejmě se rozhodl, že udělám i ty místnosti, tak se škubaly i ty místnosti, jo. A to jsou takové věci, že člověk udělá nějaký kroky, zbytečný práce a nakonec to je všechno jinak, ale
Můj táta tohleto heslo praví, prostě všechno je vždycky jinak. Nevím, jestli se spod to chci úplně podepsat, ale zatím to vychází, no. To by bylo pro dnešní video všechno. Jestli tě moje tvorba baví, tak budu rád za like a odběr. Já jsem rád, že jste video dokoukali až do konce a uvidíme se někdy příště. Čus!